dnešního dílu Prostřena. Dnešním hostitelem je Adinka Barvinka, která si pro její hosty připravila zajímavé menu. Adinko, řekni nám něco o sobě. Takže ahoj, já jsem Adinka a už 2 roky vařím na pirátské lodi. Včera vařil Vašek, který si vyvařil pouhých 20 bodů. Uvidíme, jak se s ním popere hostitelka Adinka. Ale předtím, než začneme vařit, podíváme se, kde Adinka bydlí. Začíná šmejděničko šmejdění. No fuj, to je hrozný. Tady jsou samé vrchnety si. Zatímco hostí šmejdí po lodi, my se jdeme podívat do kuchyně. Co se tu vaří? Mořská polívka. A jako si vždycky všichni stěžujou, že to je malsaň, tak je jenom z mořské vody. Podává se první chod. Mořská polívka. To je slaný. To je ale hnus, to jsem si radši měla zajít do toho konzmečku. Chod moc neuspěl. Podává se druhý chod. To jsem zvědavej. Co to je? Marihuana. Marihuana. Dej ho na stůl! Hosti se nakonec rozhodli, že si uvolí žralka. Já! Kurá! Já! Já! Je můj! Ne, je můj! Je můj! A co? To je hodně! A dost! Žralok je jenom můj! A jenom já si ho sním! Pojďeš mi fix? Co pečeš je zničená? Mám nikomu utíká! Tak podíváme se na dnešní vodování. Takovou zábavu jsem čekala. Takže jsem příjemně překvapená. Dávám 8. A já dávám 5 vody. Strávám vody za ty řasy, takže přibližně 3 vody. Já dávám 2 vody. Já jsem, jo. Zavřeme tu pusy, ano? Vavřičkový. Ty to neumíš. Velikánský pokles pro první oddíl. Děkujeme moc. Líbilo se? Líbilo? Kýve hlavou, že ano, takhle by to mohlo vypadat a pomalu se nachystá druhý oddíl. Co pak bys chtěl?